Pokud učíme čtení s porozuměním, a to by mělo být naším cílem, tak to čtení je tiché. To znamená, my dáme studentovi čas, aby si ten text přečetl, respektive my mu dáme úkol a pak mu dáme čas, aby vyhledal v textu ty informace, které má. To čtení spočívá v tom, že on dostane od nás úkol a má vyzobat například jména, nebo místo, nebo čas. Autentické texty na A1 může být. Co to je? A jejich úkolem je zorientovat se tady v tom, v těch několika málo slovech a říct, to je šunka. Nejde o to, aby student rozuměl každému slovu. A naopak naše úloha je uklidňovat ho v tom, že je v pořádku, když nerozumí úplně všemu. Ale náš úkol je připravit ho na ten text tak, aby mu porozuměl v tom základním úkolu, který my mu k němu připravíme. Předtextová aktivita. Ukážu studentům nějaký hrozně podivný obrázek. Po jedné minutě dáváme dohromady maximum věcí a jim to zase zakryjí. Ale pořád ještě v rámci předtextové aktivity moje veleoblíbená aktivita. Práce se slovní zásobou. Student na úrovni C, zahraniční novinář, který potřebuje mluvit s lidmi, získávat informace, číst média, vytahovat si z českých médií ty informace a podobně. Může to být učitel na vysoké škole. Tak je jasné, že ten záběr už musí být hrozně široký. A my taky s tím studentem podle toho musíme pracovat. Můžu říct, že třeba učit studenty vysokých úrovní je náročné i z tohoto důvodu. A já vám ukážu jeden text, který mám hrozně ráda, který studenty dost baví. Jmenuje se Sprechen Angela. Je to text z časopisu Respekt. Co tomu chybí? Shodneme se, že ten text potřebuje odstavce a to je jejich první úkol. Oni si mají vlastně velmi rychle přečíst ten text a rozdělit ho na odstavce, najít nějaké čtyři hlavní myšlenky. Pak teprve dojde na ty aktivity textové. A tady vidíte tu klasiku, kterou známe z učebnic. Jo? Výběr z možností, ano, ne, ale může to být bohatší. Tam je těch aktivit minimálně 10. Tak kdybyste ke každému textu připravili 2, tak vy se 5 lekcí za sebou nebudete opakovat. A teď něco, co já mám sama hrozně ráda. Tohle je jízdní řád. A to byste nevěřili, kolik muziky už jsme s tímhle teda sehráli. Já začnu tím, že nechám studenty zorientovat se v tom textu. Stojí to na několika málo slovech. Tam to umí. Zpět nebo zpátky. Čísla umí. No a teď se podívejte na ty názvy těch zastávek, to je ideální pro trénink výslovnosti pozdější. Nevím, jestli znáte kosmetiku Rior. Tohle je práce minimálně na 20-25 minut, protože nám to jde rychle, my se takhle jako rychle zorientujeme, ale oni to musí proskoumat a podobně. Berte tu kosmetiku jenom jako ukázku. Můžete nakupovat sportovní oblečení, můžete nakupovat potraviny. Vlastně jde o to, aby se naučili rychle vyhledávat nějaké konkrétní informace. To je to vlastně, o čem jste psali na začátku, že se studenti zasekávají na těch slovíčkách a nerozumím, ale my je musíme vést k tomu, aby vyhledávali odpověď na ten úkol, na tu otázku. A pokud jsou tam pasáže nebo slova, kterým nerozumí, oni musí číst dál, oni se na tom nesmí zaseknout.